Tak ahoj, já jsem Lukáš Menšík a dělám počítačové hry posledních 25 roků. A momentálně pracuji v Grip Studios jako art manager. Já jsem se poprvé dostal k počítačům nebo vlastně ke hrám úplně jako malej v nějakých jako maringotkách. Ale vlastní počítač jsme dostali až hrozně pozdě, někdy kdy mi bylo 16 nebo 17, kdy nám ho na nějaký jako po dlouhém přemlouvání jako koupili rodiče za tehdy 60 tisíc, kdy jsme dostali Pentium 150 ve světě, kde jako měli všichni 386 a 486 a Pentium byl jako high-end a tyjo, to bylo tehdy, jsme měli snad 8 mega RAM nebo něco takového jako šílení, že jako minimálně rok trvalo, než to byl jako takový standard. Ale vlastně už předtím já jsem vždycky kreslil a bavili mě jakýkoliv tvůrčí věci. A vlastně jako malej jsem si prostě kreslil ve škole a to bylo všechno, co jsem dělal o přestávkách. A když jsem potom potkal kamaráda, který taky jako rád kreslil, tak jsem zjistil, že prostě tady v tom jsme oba dva a konečně jako si mám s kým o čem jako povídat. A pak si ještě vzpomínám, že nám donesl asi někdy ve 13, zaklepal jednou v noci soused a že koupil dětem takovou hračku k Vánocu. A že tomu vůbec nerozumí, jako jestli bychom to mohli vyzkoušet. Jsme kluci a rozumíme té technice. Nevím, jak na to přišel. A to byla věc, to byla taková jako kreslící tabulka, co se zapojila k televizi. A vypadalo to něco jako malování. A na té kreslící tabulce byly jakože rovnou barvičky, jo, že ten interface byl na té tabulce a on to zaplnil nějak té televizi. A já jsem vzal do ruky a teď jsem jako kreslil na tu tabulku a ono se to objevovalo na té televizi. A to si doteďka pamatuju, jakože to byl úplně wow moment. Jo. Nevím, co se tehdy jakože stalo, ale to jsem přesně viděl, jakože hele, tohle já jsem jako celý život hledal. A najednou vlastně v tom kreslení jsem nad tím měl trošku jako lepší kontrolu a měl jsem pocit, že tady s tím zařízením konečně dokážu všechno. Jo, že neexistuje žádná věc prostě, kterou bych nenakreslil. Pak nás soused poslal do háje, jakože už máme jít spát a že už jsme to jako vyzkoušeli. A mně se o tom ještě zdálo. Jako měsíce a měsíce, jak mám tu tabulku a co bych v tom jako kreslil. A takhle vždycky jako před usnutím jsem si vizualizoval nějaký obrázek a před spaním jsem takhle jako ve svým mysli okreslil tím tabletem na televizi. Po té revoluci byly takový ty ripoffy konzolí toho Atárka a potom NESu, takže to byly naše první hry, jakože jsme dostali vlastně to Atari. Pak tam byl ten NES, kde byly konečně nějaký pořádné hry a to bylo vlastně taky jako hrozně silný moment, protože tehdy začal vycházet Nintendo Power. Tady snad jako vyšly dvě čísla nebo tři, ale to byl časopis o hrách ve světě, kde jsem ani nevěděl, že takový jako existují. A tam byly ty obrázky z Nintendo her a nějaký texty, jako že jsme se vlastně o těch hrách dozvěděli jako víc, jo, že já nevím, jsme měli Super Mario jedničku a tam jakože v prvním levelu jako jsme měli zmáklý všechny ty secrety, byl tam nějaký čas, za který to nějaký kluk proběhl. Takže my jsme to začali speedrunit, předtím než jsme věděli, že něco takového jako existuje. Jo, takže vlastně nám šlo to ten první level proběhnout na co nejvíc bodů a na co nejkratší čas, jo, a objevit všechny secrety. No a zároveň v tom časopise byly jako obrázky z těch her, jo, a já jsem to začal tak nějak jako všechno do sebe nasávat. A pak vlastně přišly Score a tam byly zase obrázky z her. Jo, a mě to jako fascinovaly, jak ty jako line arty a ty skici. A hrozně jsem to jako obkresloval. Jo. Což jsem potom zjistil, jako, že se mi velmi hodí a vlastně už jsem na tom pak v budoucnu jako stavil, že tady ty věci mám nakoukaný. No a v momentě, kdy přišel počítač, tak já už jsem viděl o hrách všechno, ještě jsem žádnou na svém počítači nehrál, ale byl jsem schopný prostě sedět s kamarádem, který počítač měl a hrál všechny ty hry a zarputile s ním jako o těch hrách hovořit. Já jsem měl načtený všechno z těch recenzí, prostě tak jsem si to představil, jak se to jako hejbe
A v momentě teda, kdy ten počítač jako jsme měli, tak já už jsem vlastně v těch hrách byl, už jsem to měl jako ve své hlavě takhle jako, že hodně ohraný. A vlastně jsem se hrozně rychle jako snažil vrátit k tomu, že na tom počítači něco jako kreslit nebo dělat. Takže já myslím, že tak půl roku potom, co jsme počítač dostali, tak já jsem měl zmapovanou Varézovou scénu v Havířově, kde chodili takový ty listy prostě těch her od těch lidí, kteří měli vypalovačku, ale byly tam taky jakože nějaký seznamy toho softwaru, jo, pod nějakým kódovým označením. No a bylo tam to 3D Studio Max a 3D Studio 4, ještě stará verze, a nějaký Photoshop. A no, já jsem se to snažil jako od začátku naučit. Těžký to bylo v tom, jakože já nevím, co to bylo jako za rok, ale prostě 3D Studio Max bylo ve verzi 1 tehdy a on to nikdo neuměl. Takže já jsem potom jako na střední škole našel kamaráda, který mi řekl, že jeho kamarád v Bohumíně zná někoho, kdo umí modelovat ve 3Dčku. A protože já kreslím a furt si ty programy kopíruju, tak jestli by mě to nezajímalo. Já jsem jel do Bohumína s nějakým klukem, který o mě neslyšel, já jsem ho nikdy neviděl prostě. A bez telefonu nějak jsme se tam jako potkali. A on mi fakt asi půl roku nebo tři čtvrtě rok na to, co jsme měli počítač, ukázal, jak funguje to 3Dčko. Ale on taky neměl toho Maxe. On měl tehdy Rehino, což byl nějaký zadarmo CADový program, který vlastně měl jako zadarmo dema. A to vlastně umělo hrozně hezký věci. Jo, takže já jsem si vlastně začal na tom dělat nějaký 3Dčko, on mi ukázal i Photoshop. Já jsem měl pocit, že vlastně nikdy jsme se předtím neviděli. Tam jsem potom seděl v tom Bohumíně asi 3 hodiny jako nejlepší kamarádi na světě. Takže ten moment prostě jsme si rozuměli. Já jsem s tam odejel s tím, že už umím ten Photoshop a 3Dčko a jako všechno. Začal jsem jako vymýšlet, co s tím, že jo. Tak pak jsem potkal nějaký lidi, co dělali třeba nějaký disk magy a žili v tom, že jednou se bavili na Invexu s Martinem Ludvíkem a ten jim řekl, že když mu pošlou tu disketu, tak jim to jako vydá. Tak jsme dělali tady tohle a já jsem jim do toho dělal ve Photoshopu s těma filtrama příšernýma prostě takový ten interface toho a nasliboval jsem jim, že jim udělám animace, jakože intra do toho, tam bude jako animovaný, takový, jak jsem si představoval z těch her. A fakt jsem si nějaký Autodesk animátor jako nainstaloval a 3 dny jsem tam renderoval nějaký jako letadílko, jak letí nad modrou plochou. Ale můj původní plán byl, jako, že to bude prostě animace, ne letadílka, ale jako vlk poběží krajinou v noci prostě sněhem, tam bude svítit jako měsíc. A dotáhl jsem to nejdál k tomu letadílku. No ale vlastně jako od začátku mě tady to, jo, jako dělat na tom počítači, kromě těch her, jakože tvořit tu grafiku mi přišlo, jakože to musím dělat. Jo, jakože to by byla hrozná škoda, jako když najednou ty nástroje, jako mám se toho nějak jako neúčastnit. Long story short, já jsem dostal vlastně ten počítač někdy, myslím, že v 16 nebo v 17 a v 19 jsem maturoval. Že tam bylo nějaký období 2 let, kdy jsme teda hráli všechny možné hry, že jo, kupovali skoro, začaly vycházet ty CDčka k tomu prostě s těma hrama a šlo Diablo a fakt jako, že úplně jako fakt silný věci prostě, na kterých jsme jako seděli ve dne v noci, jo, vyšel Fallout jako, který byl nejenom jako super hra, ale mě vlastně ze všech tady těch her, který jsem jako vždycky hrál, tak inspiroval ten vizuál. A chtěl jsem to někde použít, něco z toho jako dělat, takže vlastně v momentě, kdy jsem potom jako začal dělat hry, tak všechno, co jsem kdy dělal, co jsem se snažil, bylo tady to jsem viděl v téhle hře, tak to jako musíme udělat a tady tyjo, v tomhle filmu bylo super takový titulky, tak to musíme dát do traileru, protože se mi to jako líbí. No a vlastně jsem z toho čerpal jako hrozně moc dlouho. No a nějak před maturitou vlastně jsem začal řešit, co bych dělal dál a myslím si, že to bylo tak rok před maturitou, kdy jsem nad tím začal jako přemýšlet a já jsem dělal stavební průmyslovku, což byl jako obor, který jsem viděl, jako, že hele, tímhle se jako zabývat nechci, ale bylo tam jako aspoň nějaký technický kreslení, takže jako k něčemu by to bylo.
a na výšku jsem chtěl dělat něco jako kreativního. Jo, což vlastně, když jsem řekl doma, tak tam byla stejná reakce, jako když jsem řešil střední školu. Řekli, ale tam jsou talentovky, co tam budeš dělat, kámo? Jsem řekl, dík mami. A bavil jsem se právě s tím kamarádem, který ho vlastně od základky jsme prostě spolu kreslili a tak se jako vídali a on dělal nějakou výtvarnou školu. No a on mi říkal, jako, hele, no, tam budou talentovky, tam se musíš připravit, ale jako můžeš chodit kreslit se mnou, že jo? Jako na tom nic není, kreslíš, tak budeš kreslit. A začal mi jako, nastínil mi takový jako kurz, jak se můžu naučit líp kreslit před těma jako talentovkama, na cokoliv, na co půjdu. A říkal něco jako, hele, začneš tady to zátiší, jo, prostě, a pak se naučíš, protože vlastně třeba lidi a postavy jsou hrozně těžký, jo, to je prostě to nejtěžší, jo, takže tím nechceš začít. Jo, protože v momentě, kdy jako dojdeš k těm postavám a k těm lidem, nakreslíš člověka, už nakreslíš všechno. Nic nebude jako problém. Takže já jsem šel a začal kreslit postavy. Jakože jsem slyšel to, že když to budu umět, tak už udělám všechno. Jsem si říkal, hele, to mi zní jako jednodušší a rychlejší cesta. Navíc se mi všechny ty postavičky a ty concept arty z toho skóre jako hrozně líbily. No, a potom vlastně nějak před maturitou jsem si vybral jako školu z nedostatku jiných možností, jako co by mě mohla bavit a vlastně jediná okolo Havířova vlastně nějaká umělecká byla Ostravská univerzita, kde měli fakultu animovaného filmu. Takže jsem tam pár měsíců předtím začal chodit jakože za panem režisérem Ilím Novákem, abych aspoň trošku zjistil, co na těch zkouškách jako bude. Ten mě rozsekal úplně při prvním jako meetingu. Jo. Říkal, hele, ty chceš dělat animace? Já říkám, jo, jo, hrozně prostě mě to baví, ty animované filmy. Tehdy vycházely, vlastně byl takový zlatý věk těch nových Disneyovek, jo. Začalo se tam promítat trošku, oni začali experimentovat s tím 3Dčkem. A já jsem mu tam fascinovaně říkal, jak ty Disneyovky, ty klasické animované, jako jsou super. Ale jestli si všiml, jak prostě některé ty scény na tom počítači prostě, jo, a ta počítačová animace jako super, no, tak prostě starý pán jako na mě kroutil hlavou, jako říkal, no a co je ten jako animátor vlastně? No a to jsou takový ty otázky, že jo, jako který, jako co mu na to mám odpovědět, že jo. No hrozně si mě tam namazal na chleba. Jo, já jsem mu tam donesl nějaký obkreslený koncepty ze skóre tehdy. Ale jak jsem tam chodil jako opakovaně, tak jsem zjistil, že pan Ilio Novák jako pokládá tuhle otázku úplně každému. Já už jsem věděl odpověď, jako, že mi to vysvětlil, že ten animátor je vlastně herec, že tam si to všechno jako... Jo, to je prostě obor pro introverty, kteří chtějí hrát. Jo. A vlastně kolik věcí se ti tam jako prolíná, jo, což mi přišlo fascinující a vlastně mi to tak jako otvíralo obzory a jak jsem tam chodil a navíc jsem viděl, že tady ten pán jako takhle rozseká každýho při prvním jako potkání, tak mi to přišlo roztomilý, že vlastně, že to je dobrý, jo, že mě to jako nakoplo a říkal jsem si, hele, mně přišel jako trošku, že není můj kámoš na poprvý, ale vlastně začínám rozumět tomu, co tam dělá a jak to dělá, jo. A že vlastně, když jsem tam přišel po druhý, jako s věcma, tak už si se mnou povídal, jako by jsme se znali. Jo. Už tam odpadl takovej ten jako filtr, co tam byl jako na začátku. No a já jsem se do animace hrozně zamiloval. Takže já jsem si jako před těma zkouškama vlastně nastudoval celou historii animovaného filmu. Jo. Měl jsem to jako nakoukaný, že mě to vždycky jako bavilo a... že vlastně ta česká animace jako se točila v televizi docela jakože hodně, člověk mohl sledovat, že jo, jako odpoledne. Takže vlastně od Hermíny Týrlové jako přes Krnku a Karla Zemana, jo, to byly všechno fascinující věci. A to, že jako existuje takový obor a že bych tam jako mohl jít, jo, tak to jsem si říkal úplně, já jsem vlastně celý život chtěl být animátor. Přesvědčil jsem o tom úplně každýho, pak jsem šel na zkoušky, dali nám tam kreslit nějaký komiks. To mi došlo, že OK, k té kresbě potřebuješ ještě vypravovat příběh a musíš vědět jako hodně věcí, což když ti dá jako na zkoušce a máš na to 3 hodiny, tak není to moc času na to se jako naučit všechno, co ti jako nešlo. Ale nějak jsem tam prošel do druhého kola, tam brali 3 lidi, 150, takže dál jsem se nedostal.
Nicméně v tu chvíli jako už jsem měl nějaký jako backup plan, protože zase mi tam posloužil jako score, tam byly reklamy na ty herní studia. A to vím, že bylo nějak měsíc před maturitou, jako že jsem si teprve začal jako dělat backup plan, jako kdybych se nedostal jako na vejšku. No a můj backup plan byl, že prostě chci dělat, co mě baví. Jo, že je to třeba věc, která se mi opakuje jako hodně v životě, možná jako tím, že mám prostě dva starší bráchy a já jsem jako vyrůstal v prostředí, kde se snažíme jako prokličkovat mezi těma rodičema, jo, takový jako když je, aby nebyl průser, jo, a já jsem vždycky okoukával od nich, jako co nemám opakovat, jo, a takže když jako se nějak blížila jako maturita a já jsem viděl, jak to probíhá u nás doma, že odmaturuješ a druhý den sežin si práci, kámo, a plať nájem, jo, což bylo takový jako drsný, ale vlastně jako jo, jasný pravidla, jo, tam nebylo o tom, jako že by tě vyhodili z domu, ale prostě, hele, jako nestuduješ, takže jsi dospělej, tak jako, tak se tak začni chovat. No a vlastně jsem věděl, jako, že prostě nechci chodit jako na školu, co mě jako nebude bavit, protože s rodičema nechci bydlet ani, jako ani o vteřinu jako díl, než musím. A zároveň, že jako vlastně už na té střední škole jako jsem měl dost, ne problém tam jako vydržet, ale jako unavoval mě to. Jo? Jako, že unavoval mě se učit, když vím, že jako na tu jedničku bych se musel naučit hodně, na tu dvojku skoro vůbec, ale nechci dostat trojku, jo, jako zase, abych se na to úplně vysral, jo. A tak jsem si říkal, že si to na té výšce jako nechci dělat. No takže jsem si vybral jednu jedinou, tam mě nevzali a pak jsem si říkal, OK, tak půjdu jako teda do práce, co mě baví a nebudu dělat nic jiného. Radši umřu hlady, než bych dělal něco, co mě jako sere a ještě z čeho nemám peníze. Takže potom, když jsem viděl ty inzeráty tady těch herních firm a poslední měsíce se mluvilo v těch časopisech o tom, jak ty herní firmy český jedou a jaký dělají jako super hry, že jo. Mi to přišlo jako, že jo, to je super, jako tak tam jdu. Takže jsem si obsal inzerát. Jsem tam měl Zima Software, Pterodon a Illusion. A udělal jsem si na post.cz e-mailovou schránku první, šel jsem do internetové kavárny a tam jsem jim to jako poslal. A oni mi poslali teda ze všech tří, jako že hele, to je super prostě, tak jako přijď, jako my tě bereme. No, tak jsem si říkal, že to je jako super, ale že se mi vlastně chce jenom do toho Illusionu, takže na ostatní jako seru a půjdu do toho Illusionu a uvidím, co v Illusionu a kdyby to jako nevyšlo, tak budu pokračovat tady jako v komunikaci s nima. No a v Illusionu, vlastně to byly v brněnských kanclech, tak tam jsem dostal ještě nějaký test, udělání nějakého jako domečku ve 3Dčku, což mi přišla nejstupidnější věc na světě. Já jsem se bál, jako, že to bude něco jako těžkého a tady ti dá jako domeček s nějakýma jako texturama udělat. A jsem si říkal, tyjo, a ještě 3 dny na to máš, jako jo. Ještě to nám za 3 hodiny jako s prstem v nose, jako co je to prostě za test. No, tak jsem to tam nějak jako splichtil, abych jako pak následně zjistil, že jsem toho spoustu nevěděl a vlastně jako byl to velmi dobrý test, jenom prostě z té perspektivy jako mladýho kluka, který kouká na to, ne jak je to udělaný, ale jak to vypadá na tom obrázku, jo. Což ty hry takhle úplně jako tehdy nevznikaly, jako tam hodně záleželo na tom, jak je to udělaný. Ale nějak jako kombinace tady toho příšerného 3Dčka, co jsem udělal a nějakých renderů, který jsem tam měl a nějakých obrázků obkreslených z her a vlastně věci, co jsem měl na zkoušky na animovaný film, což byly zase překreslený koncepty ze score, z nějakých bedhezdích her a tak, jakože Daggerfall měl tehdy hrozně hezký jako charakter design a no a to vlastně jako stačilo, takže jsem šel a nastoupil někdy v 99. do Illusionu, tehdy do týmu, který dělal Hidden Dangerous Fight for Freedom, Datadisk, a vlastně formoval se v té době jako, jsme tomu říkali Hidden Team, vlastně tým, který potom pokračoval na Hidnu. Já jsem přišel vlastně do týmu Hidna akorát nějak po vydání té jedničky. Dělal se ten Datadisk a ten byl, myslím, už v nějaký jako rozjetý fázi.
já jsem do toho neudělal moc. A většinu věcí, které jsem dělal, tak jsem tím musel ty lidi jako hrozně srát. Jako vím, že jsme se tomu smáli ještě jako za 2 roky, třeba s Martinem Benešem, který se mnou dělal tam. Petr Kubek a Martin Beneš tam vlastně vedli ten grafický tým. A měli tak na starosti noví lidi, tak nám ukazovali věci. A já jsem tak po svým prostě si to vždycky dělal jako po svým. A říkal jsem jim věci jako... To je fajn, Martine, ale já myslím, že už je to dost dobrý, jsem to udělal. Jo? A tyjo, Martinovi takhle jako začala úplně vždycky jako želka prostě vibrovat a já jsem vlastně si spoustukrát neuvědomil, jako kolikrát mě ty lidi fakt jako neměli rádi a málem mě zabili. A jsem tam seděl jakože úsměvně prostě a přišlo mi to, že takhle se jako bavíme a že to je jako fajn. Dělali jsme to asi tak 6 měsíců, než to vyšlo a ten můj přínos byl jako malinký. Nicméně se tam vlastně sformovalo několik jako takových mini týmů, jako který potom pokračovali na té dvojce. Takže tam byl Michal Beran s Vláďou Zakražilem, co dělal jako Enviro, Radek Marek s Pavlem Grimem a potom Petr Kubek s Martinem Benešem byli vlastně jakože lídové, ale ty dělali taky jako Enviro. No a potom někdy vlastně v tom okolo toho 2000 se začalo uvažovat nad Hidnem dvojkou. No, pravděpodobně ten plán tam byl jako už dlouho. A celý, co si pamatuju, čím to začalo, bylo, že Petr Vochoska udělal nějaký jako brainstorm meeting někde v Jeseníkách, pokud si to dobře pamatuju, pronajal nějakou jako chatu. A fakt krásnou chatu. Jakože tam bylo něco jako prezidentské apartmán, ve kterém jako kdysi nocoval Eduard Beneš. Jo? Fakt takový krásný, dřevěný prostě vykládání. Ale tyjo, vzal tam celý ten hidden team, jo? Což z větší části, alebo možná z perspektivy, zase jsme byli fakt jako banda debilů. Jo? A on se tam snažil i s těma dalšíma lidma navrhnout, o čem by měl být ten hidden dvojka a nějak se s náma o tom jako bavit a rozjet to. Ale nevím, co tam polovina těch lidí jako dělala. Jo? Já si pamatuju, že jsme tam se Zagrem, jestli to byl on, ale bylo by nám to podobný, celou dobu vlastně náš jediný přínos do toho byl, že celá hra, celý hidden dvojka bude černobílá a jediná bude prostě barevná krev. A regulárně jsme se o tom chvilku bavili, než pak někdo řekl, ale to je hrozná píčovina. Jako jo. Ale nás to neopustilo, že jsme pak se za tím plánovali vlastní hry, které budou černobílé a bude tam jenom jako červená krev prostě, protože to je cool, protože to jsme v té době nikdy jako neviděli. No ale nějak se tam ten hidden dvojka jako uvařil a my jsme ho potom vlastně začali dělat. Což vlastně obnášelo od toho, kdy se dělala jednička, tak to fakt vznikalo v pár lidech nějakým takovým pokoutným způsobem. A vlastně jedna věc, co mě byla už jako tehdy tak nějak jako jasná, je, že prostě tady děláme něco, co nikdo předtím nedělal. A že sami nevíme, jako co děláme a jak to dělat. Jo? A to jsme si nějak řekli jako... Buď jsme si to řekli, nebo tam bylo takový povědomí jako obecný, že ty věci musíme dělat jako líp a musíme je namyslet. Jo? Takže jsme vlastně začali přemýšlet jakoby dost lidí z toho týmu jako outside of the box. Neřešili jsme jenom prostě takový, hele, tohle je moje práce, ale vím, že jsme prostě spoustukrát se bavili o tom, jakože, hele, ty vole, to stojí hrozně peněz a my máme jenom tolik času. Jak to uděláme. Jo? A teď my tam máme na myšlení takové věci, ale prostě to jsme jako úplně v prdeli. Jo? A furt tam bylo takový jako někde na pozadí to, že prostě máš nějaký jako časový limit a každá sranda něco stojí a že to vůbec nemáme daný. Jakože nám někdo jako slíbil, že to vyjde, nebo že tu práci budeme mít. A to vlastně bylo jako relativně dost brzo po tom, co jsem tam jako nastoupil a myslím si, že to bylo jako hrozně dobrý takový uvědomění si, že to není jako jenom o tom, co si tady jako ty šudláš. A vlastně jsme k tomu jako potom přistupovali jako dost zodpovědně. Jo? Takže
Nejdřív, než se začal dělat Hidden, tak jsme si vymýšleli věci, které jsme chtěli mít ve hře. Tehdy vycházely, stále vycházejí Blizzardí hry jako s úžasnýma cinematikama, takže my jsme všechny přesvědčili, že potřebujeme mít cinematiky do hry. Protože to prodává hru. Takže jsme s Alešem Filkou začali dělat nějaký jakože návrhy na rendery, jo, vytvořili jsme animační tým, co bude dělat cutsceny, protože jsme chtěli dělat. A přesvědčili jsme jako i ostatní, jakože to je potřeba. Ale zároveň se s tím neslo to, že jako OK, potřebujeme nějaký animace, potřebujeme nějaký postavy a velmi brzo jsme tyhle věci začali jako dělat paralelně, takže i když to začalo s trošku jinou myšlenkou, tak se to potom jako dostalo tam, kde mělo. A vlastně jsme tam rozjeli nějakou produkci postav, kdy jsme potom měli jako pipeline, jak se budou vyrábět. Nějakou produkci animací, což byla jako vlastně tam byl zlomový moment, kdy jsme tam byli nejdřív ještě s Alešem a hledali jsme nějakou posilu do animačního týmu. Tehdy jsme našli, nebo se nám ozval Alex Sila, kterýho jsme nabírali. A to si pamatuju do teďka, říkal, nevím, nám bylo 21, 22 a tady prostě Alex 30letý člověk. Úplně prostě takovýho starýho člověka tady nemůžeme prostě najmout, jo, a jaký to bude. Ale on byl hrozně fajn a jako zapadl do toho a vlastně i s těma jeho zkušenostma a trošku jako s rozhledem, jo, jakože on vyprávěl o své kariéře podnikatele, jako, kterou už skončil a pak teda šel jako dělat ty hry. A měl dost takových jako životních zkušeností a takový jako pragmatický jako vhled na ty věci a hrozně věcí se nebál. Jo. Takže tehdy se vlastně koupil do Illusionu první motion capture, který byl jako asi jeden z prvních motion capturů v Evropě jakože vůbec. Myslím si, že tam byly ještě nějaký vůbec potahovanice s tím, aby nám to jako došlo, aby, protože to byly jako tajný technologie a hrozně jako drahý. A teďka jako jeden den prostě tam přišly krabice prostě, tam stály jako v kanclu s tím, že to je ten náš motion capture. A ty jsme to jako otvírali a vytahovali ty bedny, vůbec jsme tomu nerozuměli jako, ale vzhledem k tomu, že vlastně to už nám, myslím, tehdy Alex pomohl ho jako vybrat, že uměl z nás i jako nejlíp anglicky, takže jako věděli jsme, do čeho jako jdeme, nebylo to úplně prostě jakože na slepo, ale já si moc nepamatuju, jako že bych se účastnil toho jako researche. Takže z mého pohledu to bylo, chceme motion capture, dohadujeme se, teď tu jako je, no tak hurá, a víme, že to je jako dost solidní a že se dá jako rozšiřovat. No a pak trvalo asi jako rok, kdy jsme prostě začali experimentovat s tím capturem a učit se, jak s tím pracovat, učit se vůbec jakoby ten software, který tehdy vlastně to taky jako vznikalo. Jo. Byla jedna z technologií, kterou jsme zase vnímali, že to je tady prostě úplně jako běžná záležitost. A až třeba, já nevím, po 10 letech mi jako došlo, že ne, to byly prostě fakt taky jako různý projekty a různý startupy a různý slepý uličky, jo, a je třeba zajímavý jako vidět, kam se to jako posunulo a že třeba ten software, který jsme k tomu dostali, že jo, první Filmbox, který byl hrozně nestabilní a hrozně pro nás jako nepochopitelný, úplně jako program odjinut, ale vlastně dneska je to Motion Builder, což je absolutní standard pro jakýkoliv motion capture. Jo, a vlastně, když se na to člověk jako podívá, tak to působí, jako, že celou dobu ty lidi věděli, co dělají a takhle to má jako fungovat. Ale asi to tak jako nebylo. Tehdy to byl od Ascensionu Motion Star System, to byl nějaký magnetický jako mockup, který fungoval tak, že máš na sobě senzory a ty z těch senzorů se bezdrátově přenášely data do počítače. Takže jsi viděl toho herce v reálném čase, bez nějakých kabelů, bez krátů a bez krahý optiky, kterou si musel mít jako jo, nějaký kamery okolo daný. Takže nám to přišlo jako, že vlastně je to super úžasný, ale limit byl tím, že tam máš jakoby bedny, který každá emituje nějaký magnetický pole a ty se jako herec musíš pohybovat mezi těma bednama v tom jejich magnetickém poli. A to magnetické pole není stále, a protože je magnetické, tak ho různé magnetické vlivy ovlivňují,
Takže se pak stávalo, že když jsme to měli někde u kolejí, tak jsme vychytávali ty gapy mezi tím, kdy nejede tramvaj a kdy zrovna jela tramvaj, tak se nekepčovalo, protože to jako rušilo docela dost a to pole bylo menší a ty data byly jako méně stabilní. No nicméně to byl vlastně úplně začátek v nějaký, řekněme, techničtější revoluce, jakože v těch hrách. Takhle jako kdy nám začala ta technika fakt šetřit jako hrozně moc práce a začala kompenzovat ty nedostatky našich schopností. Já jsem na Hiddenu vlastně přemýšlel, co tam budu dělat, protože jsem, to, co jsem dělal na tom datadisku, tak o to nikdo moc jako nestál. A já jsem vlastně kreslil vždycky ty postavičky a příšery, takže pro mě bylo jako úplně no-brainer, že budu dělat postavy. A animace kvůli tomu, že se nám líbily ty cinematiky a Aleš uměl hrozně hezky animovat. On to jako renderoval v Lightwaveu a bylo to celý super. Já jsem se k němu vždycky jenom jako přisral, že buď jsem mu řekl, co bychom tak jako potřebovali a potom jsem objevil jakože kompozici v After Effectech, takže vlastně jsme začali ty cinematiky renderovat do jednotlivých vrstev a já jsem to tam komponoval a měl díky tomu trošku jako kontrolu nad tím jako gradingem a vlastně jsme dodělávali i dost efektů, jako který se pak nemuseli renderovat nějaký kouře nebo mraky a jsme tehdy dělali jako v After Effectech. No a tam já jsem si jako osahal, že tyjo, mě tady ta postprodukce a compositing taky baví. Tak jsem si říkal, jako, hele, já umím dělat trailery tím pádem, jo, a můžu dělat videa, protože vlastně děláme jako videa. Takže jedna z věcí, kterou jsem dělal na Hiddenu, a byla taková, jako, že vlastně dost si myslím, že jako významná potom i pro to naše uchopení jako toho konceptu, byl trailer na Hiddena 2, na E3 2001. Tady tohle jsme si řekli, že hele, ten výstřel zazní dřív, ne, ten člověk nejdřív padne a pak zazní výstřel. Sedeme na to. To asi nikdo ani nevšimne. A pořád po 25 letech to tam ještě jako viděl. Ježišmarja. Ale vtipný, jako jsme si, no tady jsou nějaké letadla a tak. To byly všechno fejky. Jakože prostě ve hře by měly být letadla, tak ukážeme v traileru letadla, ale my je nemáme ve hře. Řekli fuck it, prostě uděláme to takhle a letěli jako letadla. Tady tohle vyšly trailery na Metal Gear Solid 2. Jo, takže to běhání v těch chodbách a ta hra se stínem, to je... Jo, jako ježišmarja, prostě to musíme tam mít taky. Auta jsme vůbec neměli ve hře, ale našli jsme Alex Sila, ukázal nějaký program, ve kterém si to mohl odjezdit ve 3D Studio Max. Jakože to je boží. A... Jo, počkej, tady ty stíny, no, to bylo jako v Metal Gearu. Jo, přesně tady ty záběry. A chtěli jsme to mít hezčí než v Metal Gearu. A jak jsme to jako udělali, tyjo, tak... Jako fakt vím, že potom chodili jako lidi z mafie, jako Petr Vochoska, jako líbily se jim tam jako věci a mysleli si, že je tam máme. Jako nebyli tam. Ale jako vlastně to i třeba teďka, když se dělají hry,
tak mít nějaký takový jako trailer nebo video je jako ukazuje ti tu, tu vizi, jo, co by tam jako mohlo být. No tyjo, takže jenom na tom pitomým videu jako by se dala odvyprávět tyjo, 3 roky vývoje a toho, jak to jako probíhalo, no, a co to všechno ovlivňovalo. Takže třeba právě jak tam jezdil ten Jeep a tak, tak to se nasimulovalo se to v Maxu, protože jsme byli jako hrozně sevy v tom, jak ukrást software. Jo, a to jako díky Illusionu jsme si prostě ty první 2 roky fakt jakože zdokonali, protože tam byl ten internet, nikdo nás nehlídal. A my jsme nad sebou taky neměli žádnou jako kontrolu, takže když byl nějaký plugin nebo něco novýho jako vyšlo, tak jsme to jako hned vyzkoušeli. No a když se to hodilo, já bych si možná vzpomněl na jméno, jo, ale tady ten plugin jako do Maxe, tam jsme si byli schopni odjezdit ty auta, takže jsme si vyexportovali ten terén, který bude v tom traileru, tam jsme si hodili to auto a nějak s tím jako odjezdili. Jo, a rozhodnutí, že tam musíme mít to auto, bylo kvůli tomu, že vyšel trailer na Halo. A v prvním traileru na Halo tam jezdil Maskrčiv nějak v tom vozidle prostě. A my jsme z toho všichni byli pav, takže jeden bude mít prostě i vozidla. A dali jsme to jako do toho traileru prostě a celý je to, jo, když se na to člověk podívá, to auto tam úplně prostě nesedí, jak tam byly ty nepřesnosti. A nedokázali jsme tam udělat osu kol mezi těma kolama, takže když se na to podíváš, tak ten jako Jeep tam jede, má kola, ale není tam žádná spojující osa a žádné jako propojení mezi tou karosérií a tam, kde sedí lidi a těma autama, ale udělali jsme vtipně kameru, že to nejde až tolik vidět a tam, kde to jde vidět, tak je hrozně rychlej skřih, takže to prošlo. Z těch věcí, vlastně, které jsem dělal jakože přímo na Hidnově dvojce, tak nedělal jsem až tak moc jako na animacích, i když jsem se ochomítal okolo kluků, protože jsme chystali postavy a myslím, že jsem je i kostil, nebo to dělal Aleš, ale určitě jsem je modeloval a potom Michal Kubek, brácha Petra Kupka, který ho tam jako dotáhl, tak je myslím, že texturoval, ale tam se na tom podílelo víc lidí. A já jsem tam taky z začátku nějaký hrozný textury jakože dělal. No a kromě vlastně teda těch postaviček jsme dělali s Alešem ty cutscény, s čímž potom jako pomáhal i Alex. A vlastně já jsem někdy před dokončením Hidna potom odešel. Když jsem přišel a dělal na Hidnu, tak engine dělal tehdy Michal Bačík. Od něj byl jako původní engine, ale než se začal dělat Hidden 2, tak tam byly nějaké jako problémy prostě mezi tím jako směrováním a to, jak Michal vlastně v rámci Illusionu jako fungoval. Ale nějak zpětně, když jsem se na to díval, tak tam byl fakt jako, že těch problémů nebylo asi až tolik. Byl tam jako nějaký, který se prostě v Illusionu opakoval. A dá se to ilustrovat jako na několika případech, který se tam jako opakovali. Takže já, když jsem tam nastoupil, tak se mnou udělal pohovor tehdy vedoucí Mafia týmu, hlavní grafik. Já si už nespomenu jako na jméno, Honza, něco. A já, když jsem nastoupil do toho Hidden týmu, tak vlastně už jsem se s ním jako nesetkal, ale vím, že měsíc nebo dva na to, co jsem tam nastoupil, jakože ho vyhodili. S tím, že nic nedělá a že jako na hovno, že to prostě blbě vede a že je to idiot. Jo? Ale to je jako, myslím, že to byla jako nějaká retorika jako Dana Vávry. Obecně prostě, jako, co tak používá k těm lidem, ale ono to tam bylo jako všeobecný, jo? Jakože prostě, hele, jo, tady byl člověk, on nás jako vedl, ale on neví, co dělá, prostě tak ho jako vyhodíme. No a po pár týdnech, co jsem tam byl, tak vlastně jsem se seznámil s Tomášem Pluhaříkem, se Sepem, který vedl design Hidna, který dělal původně taky nějak na Mafii. Jako on měl tu historku, jako s tam vyhodili, protože jako mu dali něco dělat a pak mu řekli, že je na hovno, jako, jo, že to prostě neumí, ale tady může jako dělat toho jako Hidna. Jo. A to, jako možná to byl fakt, jo. Ale tohle se tam jako opakovalo s nějakou periodicitou. Jo. Takže Michal Bačík
taky, když prostě přestal jako vyvíjet ten engine, tak to bylo prostě, no to s ním jako nešlo, to je prostě idiot a takhle to jako dál nejde a má velký peníze prostě a my jsme, jo, drží nás v kleštích a tak. A vždycky jsme se dozvídali jako tady ty informace, jo, jako vždycky, takže si chodil do prostředí, kde všechno nějak vypadalo, jo, představí tě někomu a řeknou, ale to je ten a pak zjistíš, že ne, tyjo, to byl asi jako idiot. A jak jsem to říkal s těma jako bráchama, jak jsem jako okoukával vždycky, co se jako děje a měl jako senzor na to, že když se ty věci jako příliš často jako opakují, tak jestli tam v tom není jako nějaký vzorec. No a vlastně já jsem odešel z Illusionu tehdy, když odešel Tomáš Pluhařík, respektive ho vyhodili, tehdy, když byl snad ještě nemocné, že tam ani nebyl a byla velká porada o tom, jaký je to idiot a jak prostě to neumí a vůbec jako neví, co dělá, jo, a škodí tomu projektu, jo. No a to už byla taková ta poslední jakože kapka, kde vidí, že tohle se furt jako opakuje, jo. Takže pro mě to nebylo, jakože by tam panovala hutná atmosféra, typu jako když dokončuješ nějaký projekt, jo, ale prostě, že tady tohle tam bylo jako furt, jo, a přišlo mi, že tohle není jako způsob, jak má to prostředí a ty lidi fungovat a jak prostě se k ním máš chovat a vůbec ty informace potom jako zpracovávat. Jo. A často totiž ty lidi měli ten příběh a byly tam nějaké okolnosti a my jsme i pak věděli, čím víc do toho jakoby vidíš, tak nebo čím díl tam seš, tak potom jako vidíš třeba ty souvislosti a že tady potom někdo něco říká, ale to je jenom jako článeček, prostě malej zlomek té pravdy. Jo. Ale to povědomí, jo, jako když ten člověk odešel, tak to byl nepřítel a byl to idiot. Jo. A to byl jako pro mě ten hlavní důvod jako tady z toho vycouvat. Já jsem si tady ještě, to je teďka jako úplně mimo, ale ještě jsem si poznačil, ty jsi dělal logo Illusionu. Jo, ježišmarja, loga, no, jasně. Nedělal jsem logo Illusionu, takhle. Illusion měl nějaký logo, který někdy, když se začal dělat jako Hidden, tak se prohlásilo, že to logo je debilní, to dělal prostě nějaký úplný jako idiot a nemůžeme mít takový jako logo. Musí se to udělat pořádně. A udělala se nějaká jakože soutěž návrhy log a já jsem udělal takovýho, říkali jsme tomu prasopes, takový prostě zvířátko, jako co běží, což se hrozně moc líbilo a Dan Vávra udělal takový to voko, jako takový ten čistý design, co potom měl Illusion ještě jako pár let, který fungoval jako logo, dávalo to smysl, asi i něco věděl o tom, jak se jako loga dělá, ale bylo to takový jako suchý a nic neříkající, jo. A nebyl to prasopes. Takže já jsem logo Illusionu chtěl udělat, ale to moje neprošlo. Nicméně, o pár let později se z toho původního loga Illusionu stal maskot Slight Limit Studio, kdy jsme používali, trošku se to jako dodělalo a používalo se to v materiálech a bylo to i logo jako engineu našeho a tak, takže žádná práce nevyšla na zmar. Ale další logo, který jsem dělal, tak bylo logo Hidden Dangers 2. A vím, že jsem to dělal v 3Dčku a modeloval jsem ho. A dělal jsem to tehdy zase v tom nešťastném Rhinu, což je fakt program na kedovský modely, který děláš jako v Nurbsech. Což nejsou úplně ty polygony, ale prostě tady z toho, co vypadá hezké, je takový jako hladký. Dřív nebo později, když chceš jako renderovat, z toho musíš udělat takový ten model, co přechroustají tady ty programy. No a to byl docela jako problém. Takže já jsem udělal logo Hidden Dangers, který mělo asi milion trojúhelníků, což Roman Hladík, když slyšel, si úplně chytal za hlavu. A který idiot to prostě dělal, jako stojíme tam na chodbě. Jo. Já jsem slyšel, že to logo Hidna má prostě asi milion trojúhelníků. Ty vole, teď vyšla ta Godzilla v kině a to měli na celou tu příšeru prostě, kdo to jako dělal. A říkám, hodně trojúhelníků, je to detailní, no. Taky nevím, kdo to dělal, ale podle mě, když se to urendruje, jako, tak
můžeme říkat, že to je tak dobrý jako Godzilla, že jo? Když to je tak stejně složitý. No a udělal jsem tam nějaký materiály na tu dvojku, co mi potom ještě kluci po pár měsících volali, jakože hele, ten materiál na ten obrázek, my to potřebujeme ve větším rozlišení, jako co to je? Já jsem v Lightwaveu nějaký shaker prostě tam namíchal 5. přes 9. než to začalo něco jako dělat a vypadalo to takový tak trošku jako křemen, jo, jako vlastně vypadalo to jako něco, ale vůbec to nedávalo jako smysl po technické stránce. Takže to jsem vytvořil, ale vlastně nevím, kdo dělal ten design. Je možný, že ten design jako dělal možná Martin Beneš, anebo jsme tam potom jako seděli a jak se to tam skládalo z těch lístečků, že jsme to tvořili. Ale vlastně to nebylo žádný logo. To bylo jenom, co kluci použili jako logo, ale jo, když se na to podíváš, tak nevím, jsou lepší loga. A to byla vlastně taková věc, vlastně, k čemu já jsem už v Illusionu jako přičichl, že jsem dělal... Já jsem chtěl dělat hrozně všechno. Já jsem se chtěl jako všechno naučit, protože jsem nějak už... Už vlastně celý to, jak jsem se dostal jako do Illusionu, jo. Byla souhra různých okolností a souhra úplně všeho, co dělám a co mě baví. Jo. Tam se mi propojilo to, že jsem dělal zkoušky jakože na ten animovaný film a že jsem si něco načetl o tom a že jsem kupoval to skóre a tam překresoval ty obrázky. Jo. A jsem říkal, hele, každou věc, vlastně to je fascinující, cokoliv se naučím, tak já můžu nějak jako použít. Jo. Takže pak jsem si sáhl k té kompozici a začal jsem se snažit dělat nějaký ty trailery, což než jsme udělali tedy ten jako jeden, tak tam bylo jako období, kde já nespím a dělám trailery, který nikdo nechce, anebo jsou tak hrozný, že se pak řekne, radši neukážeme nic. Jako, ale seděl jsem na tom 3 dny třeba v kuse. Jako, já jsem 72 hodin nespal, takže tam jako chodil Petr Vochoska a úplně, co tady ten člověk jako spí? A to je Lukáš, ten dělá trailer. Jo, jako odešel a vlastně obdivuju jeho schopnost prostě vidět ty magory okolo a nechat to bejt. Jo, a nechat je to dělat, protože ty jo, jako spoustu věcí by tam jako nevzniklo asi, jo, ale no a spoustu jich jako vzniklo, že prostě fakt ty lidi tam měli trošku volný pole jako působnosti a samovzdělávali se. Takže já jsem se chtěl naučit After Effects kvůli tomu, že mi brácha řekl, že tehdy v nějakém filmu se to používalo na titulky a hrozně se mu to líbilo. Říkal, tady ten film, a to musíš, že tam jsou boží titulky a dělali je v After Effects. A já, když se naučím After Effects, tak budu dělat boží věci. To si pamatuju vlastně, když jsem šel za Méďou tehdy, že dělal na Michal Mach na Mafii, protože jsem sáněl někoho, kdo umí After Effects a někdo mi řekl, hele, tady Méďa umí After Effects, tak já jsem za ním přišel. Já, musíš mi to ukázat, jak to funguje. On to tam pustil a řekl, co nechápeš, to je jednoduchý, tady děláš to a to a to. A já úplně říkám, aha, tak sorry, že jsem tě opravoval, protože jsem slyšel, to je jednoduchý, já ti tu nemám co ukázat. Tak jsem si šel k tomu sednout, že no, když je to tak jednoduchý, tak to v tom budu dělat a nemusím se to ani jako učit. Že? Takže pak se to učíš jako 3 roky za běhu, protože jsi neudělal těch 10 hodin třeba jako předtím někdy. No a vlastně všechno... A takhle, a potom vlastně v rámci toho Hedna já jsem se snažil vždycky tady ty věci nějak jako prodat. Jo, takže vlastně vím, že jsem dělal efekty ještě, jo, protože jsme je potřebovali a nikdo vlastně se toho nechyt a mně to přišlo, že to je blízko After Effectsům a no a tak vlastně jako bylo, že jsme si to nějak jako renderovali a vlastně jsme navrhovali celý ten partiklový systém, ale to myslím, že taky mi v tom pomohl mnohem víc jako Aleš Filka, který řekl, potřebujeme partiklový systém a já. Čemu je? Ono to dělá ty efekty a tak. A říkám, no, to potřebujeme prostě. A šli jsme, že jo, za Marem Rabasem, nebo tehdy tam byl Mira Ondruš snad, jakože vedl ty programátory, že potřebujeme particle system a celý jsme to měli namyšlený, protože Aleš nějaký používal v Lightwaveu, takže jsme vzali 3D program, kde se to vyvíjí 10 let a řekli jsme, tohle potřebujeme do hry. Aby to jako fungovalo. A kluci fakt tam udělali jako boží věci, který potom já jsem tam používal ten particle system, teď jsem v tom dělal jako efekty a ještě po 15 letech ve Slightly Mad
vždycky psal programátorům, co tam potřebuju dodělat a jak je ten náš systém ubohej. Až už před 15 lety v Illusion Softworks jako jsme měli mnohem lepší systém a jak to má fungovat. A oni se chytali za hlavu, jakože, ale to je prostě dlouhý vývoj, kámo, jako to nejde jen tak. A já si z toho hodně pamatuju, že jsme to řekli a ono to tak, jo, kluci to vyvíjeli, za pár měsíců to vzniklo a říkal jsem si, ne, to není takový jako problém, jo. No a člověk si odnesl z toho pokroucený vnímání malinko, jako leč čeho. Jo, tak to mi říkal ten Mára, že vlastně oni tam, jako ti programátoři, že oni jako hlavně třeba z designérů jako docela rostli, no. Že jim tam prostě řekli, že najednou tam chcou podmořskou misi, nebo jakože misi, co začíná pod vodou, a že tam museli vymýšlet, jak mají udělat, aby ty postavičky plavaly. A když jim řekneš, že někam mají doplavat jako AIčkem, takže tam doplavou a chytnou se té ponorky a jedou tou ponorkou někam. A že vlastně v té hře je to jenom v jedné misi na začátku a kvůli tomu museli vyvíjet celý tady ten systém toho plavání a tak. No takhle, to se můžeme pobavit o tom, jak se dělaly hry jako v Illusion Softworks, jo, tehdy. A to přesně si sedne jako designer a namyslel tu hru, jo, tehdy to byl Tomáš Pluhařík a ještě nevím, jestli někdo do toho jakože kecal. Možná tam byly nějaký tlaky jako na něj, ale vím, že prostě on tam seděl u těch videokazet a prostě teďka psal ty scénáře, psal nám scénáře pro ty scény. My jsme si to vždycky jako vzali. No to je hrozný. To jako sepe to ani nebudeme animovat, to je tak jako patetický, že a ty lidi tohle jako mají říct, jo, tady ty formulace. No to, jo, a vždycky jsme to vzali, nahlas jsme to četli a jako vysmívali jsme se mu, že to prostě jako nejde. Ale jako zároveň já jsem s ním bydlel a jako fakt jsme měli jako kamarádský vztah a on prostě zase mě měl asi mnohem radši než já jeho, protože nevím, proč mě jako nezabil. Jako, ale snažili jsme se aspoň jako to vyvíjet, jo? Ale oni hodili teda nějaký jako design, nám se jako nelíbil, tak jsme si to jako pingpongovali, pak jsme došli k tomu, že OK, něco tu odvyprávíme, jo? Někam to posune ten děj, jako podařilo se nám rozklíčovat, jako co se snažíme jako tady jako odvyprávět. A nějak se to podařilo, jo. Ale vlastně všechny dialogy a tak, co tam mluvili jako lidi a tam ani nakonec nebyli, protože to bylo tak absurdní, že bychom to jako udělali, že se tím nezačneš jako zabývat. Jenomže ty samý lidi psali jako návrh na tu hru a já nevím, do jaký míry tam tenhle ping-pong jako fungoval, jo. Nebo jak by to vlastně mohlo fungovat, jo. Takže jo, programátoři z toho rostli, ale vlastně furt žili v tom, že to tak nějak musíme udělat. Protože ten designer to vymyslel. A designer žil nějak v tom, že takhle se dělají ty hry, že tam máš ty nápady, jo, a hlavně musíš mít dobrý nápady a zajímavý, co ještě si nikde neviděl. Jo. A chybělo tam takový to povědomí o tom, že ale tu děláme nějaký produkt a ten má nějaký rozpočet, a jako časový a finanční. A máme nějaký jako skill set ještě lidí, jo, a jsou nějaký platformy, na který to má. Je tam spousta takových úvah, když děláš ten projekt, jako který musíš provést předtím, než dáš někomu absolutní svobodu tam jako namýšlet ty věci, protože vždycky musí mít ten člověk mantinely. A ty tam nebyly. Jo. Takže my jsme, začalo to tím, že tam brainstormujeme v jeseníku na chatě lidi, kteří do toho vůbec neměli co jako mluvit. A v tom se celou dobu jako pokračovalo. A někdy v průběhu možná tak po prvním roce, jako, nebo nevím, po zkrátka, po nějaký chvíli se ty věci začaly, tam byla snaha jako dělat to líp, jo. Takže jakmile se přešlo na nový engine, který vlastně tehdy, vím, že do něj dělali jak kluci jako z Prahy, tak jsme jakoby designovali featurey a nějaké jako věci v Brně. Ale třeba nevím, do jaký míry, jako my jsme to vnímali tehdy jako engine. Jo? Teďka vím, že tam máš nějaký třeba tooly, máš tam nějaký jako jádro toho engineu a je možný, že to fungovalo jako separátně a nás zajímalo jenom to, s čím my pracujeme. Jo? Jak tam funguje ten editor a je možný, že tím pádem jako vznikal víc ten editor.
Na začátku tam byl Mira Ondruš, pak nějaký ještě nahodilý lidi, a pak tam přišel Marek Rabas a začali vlastně s Mirou Ondrušem formovat takový ten jako koderský tým. A okolo té doby prostě ty věci začaly dávat jako lepší smysl. Jo? Sformoval se něco, najednou tam byl programátorský tým, najednou tam bylo něco jako animační tým a jo, vlastně všechny ty departmenty, ten Enviro tým fungoval vždycky. Jo, a snažili jsme se ty procesy nějak jako streamlinovat. A do toho tam byl jako vtlak zvenku, kde třeba vím, že tam právě jako měli jsme testery a teďka jako Lukáš Kuře, který dělal hlavního jako testera, tak přišel s tím, že hele, potřebujeme produkci jako, a začal se starat o tu produkci. Jo, a začal tam najednou měřit ten čas, jo, začali si to celý jako linkovat. A je možný, že někdy jako v návaznosti na to zjistili, že tyjo, tady ten design je takhle rozkročený a je nikdo jako nehlídá. A že to řešení bylo, no ten sebe idiot prostě, to on za to může, že takhle rozkročil ten design a že nehlídal sám sebe a že tady nikdo mu jako neoponoval, jo, takže ho vyhodíme a všechno bude prostě jako lepší. Jo, a je možný, že teprve tehdy, jo, po nějakých 2 letech jako vývoje nebo roku a půl, jako se na to začalo pohlížet jako fakt na nějaký projekt, co se musí dodělat. Tím, že jsem tam nebyl jako na to dokončení, tak nevím ani kolik toho musel jako proškrtat. Jo. Vím, co jsme tam všechno dělali. Vím, co jsme ukazovali v tom traileru. Jo. Od těch letadel, po ty auta, jo. Tam ani nebylo to potápění, ale vím, že jo, byla tam nějaká loď. A v podstatě každý to prostředí, každá ta věc, jsme k ní přistupovali úplně jako unikátně, jo. Že když se dělala jako Sahara nebo nějaká poušť, jako, tak jo, si na to sedli prostě Radek, Marek s Kimim a začali to jako namýšlet, jo, a začali experimentovat s tím, jak to bude jako fungovat, ale kluci třeba co dělali, že jo, ty Čechy, jo, Petr s Martinem Benešem, jo, tak to mám pocit, že jo, dělali vlastně úplně po separátní koleji, jo, snažili se nějak jako mezi sebou dohodnout a sdílet zkušenosti, no, ale teď už bych ty lidi takhle za mě nechal dělat, jo, jakože docela punk. Vlastně celou dobu jako v tom Illusionu jsme byli tak jako trošku nasraný, jo, na různý lidi, jo, možná to byla taková ta atmosféra, jako co, jo, pak čas od času se prohlásilo někomu, že to je idiot a všichni jsme s ním byli OK, protože jsme byli tak jako přednasraný. A některý ty lidi už to sralo jako hodně, takže vím, že třeba Vláďa Zakražil, který dělal Enviro na Hidnu dvojce s Michalem Beranem, se jednoho dne zvedl, řekl, že jde do prdele, že to jsou všichni idioti a přešel do Pterodona, že se bude v lepším rozkředí a že tam kluci jako líp chlasta, jakalej a je s nima větší sranda. A kromě toho, že už nechce dělat grafiku a že bude programátor. O pár let později dělal hlavního programátora v Madfingeru a na různých projektech, takže se mu to jako povedlo. No, ale taková jakoby divná atmosféra tam vlastně panovala i třeba mezi tím Hidden týmem a Mafia týmem. Jako my jsme se kamarádili. Jo, jakože prostě s Kropkem jsme chodili, byli na pár diskotékách. Respektive, já jsem se tam vždycky nějak jako přicmrtnul, jakože oni se znali se Sepem a já jsem s tom jako vlál vždycky za nima. A jako potkávali jsme se na chodbě a řešili jsme prostě ty věci a bylo to normální. Než došlo na projekty. Jakmile došlo jako na projekty, jakože které je lepší nebo kdo dělá jako lepší práci, jo, tak tam jsme se prostě tam jsme si nedarovali jako vůbec nic, jo. A ten Pterodon vlastně v tomhle, oni měli takovou trošku jakoby svoji atmošku a vlastně někteří, jako to byl asi možná první jakoby ten signál, jako kdy já jsem taky začal řešit jako svůj odchod nebo nad tím přemýšlet, že když nějak se Zakrz palil jako a odešel. Protože on do Illusionu nastupoval se mnou úplně stejný den. Tam jako přišli takový kluci, ahoj, já jsem Lukáš, ahoj, já jsem Vláďa, budeme dělat grafiku. Ale nevím, co tady dělám, já jsem dělal architekturu. A taky nevím, co tady dělám, já jsem chtěl jít na animovaný film. A tak budeme dělat hry. No, ale jakože za 2 roky
ten jako člověk byl tak spruzený jako a tak okrávený, že jo, a tak proto neměl dobrý slovo. A v lecčem jsi měl jako pravdu, jo. Takže vlastně možná ten Illusion je, by se dal zhrnout tím, že to bylo takový jako prostředí, kde bylo spoustu problémů, o kterých jsme jako mluvili a nedokázali jsme je řešit. Jo. A vlastně se řešilo lecos okolo, jo, nebo jsme se to snažili jako vykompenzovat, a, ale vlastně jako ty problémy nezmizely, že jo. Takže se stále rozhodlo, že ty asi Illusionu taky odejdeš. No takhle, oni vyhodili Tomáše Pluhaříka a my jsme se kamarádili, byli jsme jako v kontaktu, a takže jsem věděl, že nastoupil ke Karlovi Papíkovi, který se rozhodl dělat hry. A já jsem Karla Papíka znal ze Skore, z jeho vtipných článků, který jsem měl všechny načtený, protože když jsem, nebo všechny články Skore, jsem měl načtený, protože kromě kopírování obrázků, kdy jsem psal jako do nějakých časopisů, protože jsem chtěl být taky spisovatel, tak jsem vlastně vždycky všechny dobrý vtipy vzal a musel jsem to nacpat do toho článku a tak. Takže mě to přišlo jako fascinující, že to tady dělal jako s Karlem Papíkem, to je super. A potom přišel Jerry Turna, který dělal tehdy v Pterodonu, s tím, že jsem mu zval Karel Papík a dal mu nějakou jako nabídku, že dělají tady nějakou hru se Sepem, ale že jsem mu úplně vysmál, prostě, že mu jako nabídl málo peněz. No a mě to úplně jako, že tyhle, tady jako Jerry mu dal nějakou nabídku, mě žádná nedošla. Tak jsem se ozval Sepovi, že teda když někoho jako hledají, tak já prostě přece taky jako dělám a klidně jim to tam půjdu celý jako udělat. On to řekl Karlovi, řekl si jako fajn, a protože mi nabídli trošku víc peněz, než bylo tehdy jako v Illusionu, kde, no tak vlastně jako jsem neměl jako nad čím přemýšlet. Ale byla to taková úplně prostě, jo, jako uražená ješitnost, nebo jo, úplně, to byl jako mnohem víc jako moment, že jsem si řekl, ne, já tady to chci taky, tady to vypadá, u sousedů je ta tráva zelenější. A navíc vlastně, jak jsem se bavil jako se Sepem o tom, jak tam jako fungují, tak tím, že to byl jako menší tým, a tak z toho jeho vypravování bylo úplně jasný, že tam dělají něco jinak. Jo? Že on popisoval, jak tam mají jako meetingy, jak řeší ty jako věci, čím se vším jako zaobírají. Já jsem najednou viděl, hele, tady to ty lidi jako dělají jinak. A to kdyby jsme dělali tady, což by jako nikdy neprošlo, jo? Prostě jak teďka ten velký moloch jako přiměš k tomu by fungoval jako jinak. Jo, tak by se to dalo jako dělat líp. Takže mě tohle jako se hrozně jako líbilo. No a do toho prostě tady jako někdo bych mohl mít něco a já ne, že jo, tak to mě nakoplo. No a Karel mě vůbec neznal, ale protože jako Tomáše tam nabral hned jako Illusion vyhodil, jo, protože jako o něm slyšel a Tomáš řekl, hele, tady Lukáš je jako šikovný, dělá jako všechno, no tak jsem šel do Mindwareu, že taky budu dělat všechno. No a nastoupil jsem tam v době, kdy oni dělali Mindhack, což měla být onlineová, masivně multiplayerová hra. Já vlastně ani nevím, co bylo tehdy, jakože, jak by ta hra měla vypadat. Jo? On se dělal design a pamatuju si, že tam bylo zase spoustu hrozně božích jako feature a momentů, které by tam jako byly. Jo? Ale já vůbec nevím, jako, kde tam byla ta hra. No a dělali jsme teda nějaký jako demo, přitom vlastně vznikal v Mindwareu jak engine, tak veškerá grafika. Já když jsem tam přišel, tak tam měli nějaký dvě postavičky, nebo jednu udělanou od nějakého externisty a nějakou zbraň a jinak nic. Tak jsme začali jako vymýšlet, hele, co bude ta hra, jak bude vypadat. No a se přišel s tím, že no to přece bude venku a budeš tam prostě běhat a byla by to taková otevřená krajina a teďka by tou krajinou mohl se takhle jako zvedat magnetický urychlovač, který měl něco dělat, to byl nějaký systém, který něco vyskřeloval a byla zatím asi nějaká fyzika, kterou tomu sebe jako tehdy rozuměl, já ne. Ale bylo to jako dost grandiozní. Ale proto pro nedostatek zkušeností jsme to začali dělat.
Takže já jsem nikdy nedělal environment a teď jsem zjistil, že vůbec nevím, jakože tam dělám nějakou krajinku, ale to není dost velký. Jo. A tehdy tam byl David Hanzl, který dělal 2Dčko a textury a koncepty a já jsem dělal všechno ostatní. No a nějak jsme teda spolu jako vymýšleli a koukali na to, jak bychom to mohli udělat, tu krajinu. A on třeba kreslil celou tu mapu. Já říkám, tyjo, já nevím, jak ta krajina má vypadat, jak prostě kolik těch mechů a kamenů a to, tak on chudák prostě nakreslil takový jako náhled na to, jak by to mohlo vypadat. Já říkám, tyjo, to je docela dobrý, tak já to začnu modelovat. Vůbec jsem netušil, jak to dlouho bude trvat. Takže Karel jako chodil a ale my máme to demo jako za týden, myslíš, že to dáš? A jo, asi vždy nad tím sedím ve dne v noci, tak jako buď jo, nebo ne, jo. Jsem ani nebyl schopný dát jako odpověď. No a nakonec jsme něco udělali, bylo to jako odprezentovatelný, že se v tom dalo jako běhat, měli jsme nějaký screenshoty a nikdo tomu nerozuměl a nikdo to nechtěl. A ty argumenty jako byly různý a jeden z nich, který se opakoval, byl prostě, že tady není prostor pro masivně multiplayerový online hry. Ten trh je velký pro 300 000 hráčů, což je 100% hráčů, co hraje EverQuest. A Dead Zone takhle zuprvá asi 2 roky, jako jsme v píku a jo, jako víc toho neprodáte a víc peněz vám jako na to nedáme. To bylo 2 roky předtím, než vyšel World of Warcraft. Kdy jsme viděli, že všechny tady tyhle věci, které nám říkali, že nejdou, a tak jako najednou jdou. Jo? A že jsme nebyli tak jako úplně mimo. Jo? Jenom prostě ten model byl postavený na tom, že my musíme sehnat někoho na financování. A to je určující. Když neseženeme někoho na financování, tak to znamená, že ta hra nevznikne, není o ní zájem. A my jsme vlastně i těm lidem jako věřili, jo, tehdy. A vlastně jedna velmi vlastně zajímavá zkušenost z toho Mindwareu byla, že to najednou jako byla firma první, ve které já jsem viděl celý ten jako vývoj, jo, toho, co musíš prostě udělat. Jak musíš sehnat prachy, máš nějakého investora, ale to nejsou ty prachy na ten vývoj, ale máš to jenom jako prachy na nějaký ten pitch nebo na něco, na nějaký demo, abys ukázal a musíš prostě oběhnout jako ty publishery a teď nějaký deal jako sehnat, pak ho musíš podepsat, jo, jakože to, že ti někdo řekne dobrá práce, budeme spolupracovat, jo, tak to neznamená jako, že jste ještě tam. No a vlastně i potom, jakože teda s někým už jako jednáš a jak může na poslední chvíli jako ucuknout nebo jak těm lidem nemůžeš věřit. A nebo, jak ti říkají něco, co se pak ukáže, že vůbec není pravda. Nebo že vůbec nemusela být jako pravda. A to začalo jako na tom mindhacku, jo? Kde prostě jsme žili v tom, že OK, není prostor tady pro takovouhle hru. O pár let později v tom samém Mindwareu jsme tohle zažili u Cold Waru. Jo? Jsme jako navrhli hru, špionážní hru, ve které hrají za novináře, a nemůžeš tam jako skřílet, jo? Ten novinář se pohybuje tím světem jiným způsobem než prostě jako zbraní. Horem dolem jsme to někomu jako vysvětlovali, museli jsme mít demo, aby bylo vůbec ukázaný jako jak se to má hrát. Měli jsme tam systém na schovávání ve stínu prostě, jo, jakože se tam plížíš jako stínama. Řešili jsme věci, jak to vůbec jako nasvítit, aby to ten hráč jakože vnímal. No, ale všichni kroutili hlavou, že co tak, co to je jakoby za hru. A pak vyšel Splinter Cell. Ještě předtím, než jsme vydali jako Cold War. A ty samý lidi, kteří ti jako říkali předtím, jako, co to je za píčovinu, říkali jako stealth akce, to my chceme. Jako vy děláte takovou, no to není jak Splinter Cell. Když děláte stealth akci, tak musí vypadat jako ten Splinter Cell, protože tak se jako dělají. A už jako tehdy vlastně velmi brzo jako šlo poznat, že hele, tady fakt jako někdo prostě říká úplný hlouposti. Jo? Nebo je schopný ti říct cokoliv, být chytrý jako po bitvě, ale taky jsme si říkali, no jako fuck it, ten Cold War už jako doděláme a jako vyjde to, jo? Ale tím, že jsme nevěděli od začátku, jako co děláme, ani jak to marketovat, ani kdo jsou naši hráči, ani jestli tam vůbec jakoby jsou, a nenašli jsme si partnera, který by v
tom jako pomohl, to byly taky jenom jako lidi, kteří vydali hry, něco z toho jakoby zkásli a to byl jako jejich biznis. No, tak vlastně jsme si řekli, hele, OK, stealth akce, udělali jsme ji po svým, ale jako je, existuje a fungovalo to. Jo? A spousta těch herních mechanik jako se o pár let později, jako, anebo třeba chvilku jako po nás začaly prostě objevovat. Jo? Měli jsme tam nějaký jako X-ray vision, že vidíš prostě přes stěny a můžeš tím jako něco dělat, což potom každá další, já nevím, v podstatě všechny hry pak x let jako potom měly speciální módy vidění, jo, a šlo vidět, jak vlastně, jo, jde to podobným směrem, hraješ jenom jinak, mícháš jako ty samý herní jako mechaniky, ale nedá se úplně jako věřit a poslouchat těm lidem, kteří ti říkají jako, tudy teda ne, pánové. No a vlastně, že jo, v Mindwareu další projekt byly Voodoo Nights, což byly zase těžko prodatelný projekt, který mu nikdo nerozuměl, protože neexistovalo něco jako body action. Jako hra se dvěma postavama, se kterýma se můžeš přepínat a každá z těch postav je policajt, řeší teda nějaký voodoo problémy ve městě, ale každá ta postava je jiná. Má své jako schopnosti a musíš se navigovat tím světem a přepínat jako mezi nima. A to taky jako byl těžko pochopitelný koncept, takže nás tím poslali jako do prdele a pak se teda dělal jako painkiller. Nicméně ty studia, který s tím Karla tehdy poslali jako do háje, tak já nevím, rok nebo dva na to vydali Kane & Lynch, hru, která je jako přes kopírák tady tenhle koncept. A v podstatě jako, no, myslím si, že asi tak jako teprve po dvou letech, jo, v době, kdybychom jako dodělávali Voodoo Nights, tak od těch lidí, se kterými jsme se o tom jako tehdy bavili, tak začaly vycházet jako podobné hry. Jo? A nemusí to být nutně o tom, že ještě ukradnou nápad, ale nám tehdy říkali, že ten nápad jako, jo, je nepochopitelný, nebo nestojí za to, nebo do toho jako nebudou investovat a přesto to v budoucnu udělali. Jo, to je asi jako to hlavní. No, takže vlastně Mindware za sobě se dal shrnout takovej skoro Jara Cimrman na ruby. Že právě tady byl, ale ještě tu nebyl, ještě tu nejsme. Počkejte, děláte hru v Mindware Studios, počkejte dva roky, až a to bude potom jako začněte všechny obcházet, až to bude jako mainstream. Já jsem tam nastoupil, když byl Mindware malinký. Cold War byl takový ten hlavní projekt, který se začal dělat a my jsme na tom začali nafukovat ten tým. Jo, začali jsme vlastně stavět ten tým na regulární hru, aby měl všechny ty departmenty, ale vlastně tam jsem se nějak jako montoval do všeho, protože vlastně ta grafika začínala tam jako ode mě, takže když jsme dělali první demo, tak tam muselo být jako všechno a protože jsme tam byli jenom já s Dádou, tak jsme to museli jako udělat všechno. A jak se ta hra rozšiřovala, tak já jsem se toho úplně nedokázal vzdát, když jsem viděl, že ty lidi se tam potom třeba jako na to cyklej nebo dělají jako dlouhou dobu něco a my už jsme to měli mít jako hotový. A jakmile jsme Cold War dodělali, tak já jsem z toho byl takový jako docela unaveněoučkej a říkal jsem si, že to nedělá dobře jako nikomu, když se to všechno jako schází ode mě. Takže jsem si říkal, že bych na tom Painkillerovi, ten se nám jako hrozně líbil a že budu dělat jenom postavy a animace. Jo. A ono víceméně jsme to takhle jako rozdělili, že já myslím, že Jarda Cihelka a kluci okolo něj, že dělali nějaký to Enviro. A my jsme ještě s Radem Turkem a ještě možná s někým dělali ty postavy do Painkillera. A to bylo hrozně zajímavé, protože tehdy my jsme, jako po tom Cold Waru, jak toho bylo hodně na jednoho člověka, tak najednou máš takový jako, jo, řekl jsem si, hele, ty animace, ty postavy, jako to se mi vždycky líbilo, ale já už jsem tehdy jako nekresil nějakou dobu, ale zároveň jako jsem měl přesnou představu, jak se dělali ty postavy jako do her. Tam musíš mít ty hezký koncepty, který jsem viděl v tom score. A no, potřebovali bychom jako nakreslit, ale já kreslím dost na hovno, což jsem nikomu nechtěl jako říct, tak říkám, hele, musíme sehnat nějakého konceptáře. A David Hanzel, který vlastně tehdy
jako doteďka vlastně spolupracuje s klukama okolo crew, co dělají komiksový časáky a tak, tak měl jakože kamarády tady v té scéně a dohodil nám Adolfa Lachmana, kterého my už jsme tehdy jako znali, že dělal nějaký jako komiksy a Jirka Grous a Adolf Lachman. To byly prostě jako nedostižní bozy, kde já jsem si říkal, kdybych nedělal ty hry, tak kreslím jako Adolf Lachman, jako taky to takhle umím prostě a to je moje krevní skupina. No a tehdy se stalo, že teda my jsme měli, udělali jsme si ten department na to, řekli jsme si, budeme ty postavy dělat do toho Painkillera, jak se mají. Takže první vznikal jako design, kdy jsme si řekli, hele, my tu postavu musíme namyslet, než nám ji ten konceptář jako udělá, tak mu musíme dát jako dobrý zadání. A takže jsme jako s Radem seděli v kuchynce a vymýšleli prostě, že jo, pokřebujeme tady postavu jako z Krašáka nebo Bílý paní, jo, prostě byli tam. Buď jsme si možná i ten základní koncept jako namysleli, nebo jsme měli jenom takový jakože, jo, určující věc, jakože aby ta postava vždycky měla zajímavý pohyb, měla něco jako specifického, nějaký zajímavý útok, jo, a aby toho nebylo moc, aby prostě na první pohled se viděl, jakože má specifickou siluetu a jako nějaký pohyb, a nechtěli jsme dělat mnoho animací, většina těch postavích měla fakt pár, nějaký běh na tebe, nějaký útok a to, že ji jako se skřelíš. No a začali jsme psát ten design. A to jsme začali posílat Adolfovi Lachmanovi a ten nám začal posílat jako obrázky podle toho našeho designu. Kde byla bílá paní, který jsme si řekli, hele, ona bude jakože těhotná prostě a mít jako plný břicho té krve, protože pokratila ten plod. A to jako břicho takhle jako uvidíš a ona bude na tebe jako zvracet krev a ještě bude mít takový jako drápy prostě a bude úplně jako psycho. Jo, to je dobrý, to prostě splňuje všechny takový ty body, jako co jsme potřebovali, je to unikátní, tak další postava. A v tomhle módu jsme jeli, to jsme posílali k Adolfovi Lachmanovi a on nám posílal hezký obrázky, podle kterých jsme to dělali. A já jsem se minulej rok, jsem poslouchal s Adolfem podcast a teprve potom jsem se dozvěděl, že tohle byl určující moment jeho kariéry, kde nějaký lidi, on se chtěl dostat do herního biznisu, teďka našel to studio, který prostě ten mindware, jako, ale tam ty lidi prostě posílali jako takový úplně příšernosti, jakože se museli úplně zbláznit, jakože ho to zavedlo na úplně temné místo, prostě, kde jako měsíce tady to jako šudlal a snažil se prostě udělat jako to nejlepší, co mohl. A my jsme s ním byli jako nadmíru spokojení. Ale nikdy jako nám nedošlo, co vlastně jako po těch lidech ve skutečnosti jako chceme a že prostě ty naše jako dobrý nápady jako by nám bylo 12, jo. Jakože ty jsou možná někdy jako přes čáru nebo fakt jenom prostě takový jako prvoplánově debilní, jo. Ale jak jsme neměli žádnou kontrolu nad sebou a zároveň jsme měli pocit, že děláme to všechno, jak se má, no tak jsme to dělali. Takže tady si myslím, že Adolfovi dlužíme omluvu, protože nikdy jsme se nesetkali jako přímo. A já vlastně jsem si na to celou dobu jako fakt pamatoval, že ježiš, to bylo super. Ano, byli jsme jak malí kluci, ale jako my jsme jako dělali něco, co nás všechny jako v tom mindvedu bavilo. Jo? Jako s Radem jsme si vymýšleli ty postavy. A vlastně mě trošku král srdce, že tady jsme někoho jakože tyho mučili, aniž by nám to jako kdykoliv došlo. Nebo by nám napsal třeba poznámku zpátky, jakože kluci, to jste se úplně posrali. Nemohla by ta postava vypadat trošku jako jinak, abych z toho neměl noční mury. Buď jak buď. Adolf Lachman se po téhle zkušenosti sebral a šel dělat do Amanity, kde se našel. A to je jako hrozně třeba zajímavý, že já jsem, když jsem se pak dozvěděl, že šel do Amanity a ty věci, které jako dělá, tak mě to bylo hrozně líto. Jako já jsem si myslel, že to byl takový úplně jako ústup z té slávy. Tady jsem mohl dělat tady ty boží věci prostě úplně jakože bláznivý, jo, a tady děláš nějaký, tyjo, roztomilý, dětský, jako je to hezký, jo, ale vždyť ty máš navíc, jako tady můžeš dělat bílou paní, která zvrací krev, jako jo. Nicméně, když jsme už dělali jako Painkillera a já vlastně i tím, jak jsem byl trošičku jako z toho
No, ne, nevím, jestli jako unavený, ale chtěl jsem dělat jakoby dost věcí a asi tam nebyl pro to jako prostor, anebo jsem chtěl víc peněz a začal jsem zase opravovat lidi okolo. A tehdy kamarád Ondřej Kárný, který vlastně taky dělal v Mindware úplně od začátku tam s Patrikem Rakem a s Michalem Řeháčkem na engineu, ale nějak odešel v průběhu, jestli před Cold Warem, no v průběhu Cold Waru do SCS, ale my jsme furt chodili jako na basket a bruslit a furt jsme se bavili o tom, jak to ostatní dělají špatně a jak by se ty věci měly nebo mohly dělat jako líp. Takže jsme měli fakt takový jako sáhodlouhý debaty, které ale byly jako hodně přínosné, protože si nemusíš ty věci potom jako zkoušet v praxi a Ondra fakt jak je jeden z nejchytřejších lidí, který jako znám, tak já jsem přišel vždycky s nápadem, on mi to jako rozbil. Já jsem si říkal, jo, aha. Jo, a do příště jsem to zase nějak rozmyslel. No a tím, jak dělal v SCS a jak jsme se jako vídali, tak já jsem se tak začal jako poptávat, jestli by tam něco jako nepotřebovali. A dohodli jsme se, že bych tam jako začal dělat pro ně na, aspoň jako na part-time. Což jsem oznámil Karlovi Papíkovi, jako hotovou věc, jo, to je další tyjo, historka o tom, jak se chovám jako dement, jako, ale nedochází mi to v tu jako chvíli, jo, že jsem Karlovi prostě jenom oznámil, že za ty peníze, co mě platí, budu dělat v Mindwareu dál, ale jenom na poloviční úvazek a že začnu dělat jako ještě pro SCS a že jsem to takhle jako vymyslel, že tu práci, co jako bych měl udělat, že jo, to si jako zvládnu, takže prostě win-win a jenom, aby to věděl. No a takhle prostě jako jsem šel v pohodě nakupovat, že jo, on v 9 hodin večer volá někde do Delvity, jakože Lukáši, co jsi mi to zase napsal, co, já to vůbec nerozumím, jako fakt mi říkáš, že tě budu platit jako dvojnásobek a ty mi budeš, nebo jako za stejnou práci prostě a nějak mi to vysvětli. Já jsem mu to vysvětlil, jakože úplně nejpřirozenější věc, jako a myslím si, že to byla jako chvíle, kdy pak jsme se ještě jako bavili, ale fakt nevím, proč mi nedal pěstí, jo, nebo jo, jako proč mě neposlal jako do prdele, ale prostě se stalo to, že já jsem si něco vymyslel, řekl jsem těm lidem, hele, takhle to bude a ono to tak jako bylo, jo. Až pak zpětně jsem třeba zjistil, že no to taky není úplně jako no není to úplně jako způsob, jakým já bych chtěl, aby se mnou lidi jednali, nebo aby lidi třeba, který zaměstnávám, jako takhle za mnou přišli. No a prostě být na Karlově místě, tak to asi taky řeším jako dost jinak, než že nade mnou zlomil hůl, jako a bylo to tak. Nicméně jako tam bylo jasný, jako že už v ten moment, kdy začnu dělat ve dvou herních studiích, ne ani na dvou hrách, protože SC si chtělo jako víc. A ani ne, že bych tam byl, já jsem zase přišel, že vám udělám všechno, co potřebujete. Jo, takže jsem tam dělal jako loga, UIčko, efekty, jo, do toho prostě kluci tam dělali, ať už ten Deer Drive, nějaký kamiony, Bus Driver se dělal, takže jsme tam řešili ten jako design, jak by to vůbec jako mělo být udělaný. A do toho jsem chtěl ještě dělat toho painkillera, jakože ty postavy, animace a do toho mít jako nějaký svůj život. A ono to nefungovalo jakože úplně moc dobře, jako jo, moc dlouho. Nicméně, to už vlastně jako bylo zase v době, kdy já jsem, ještě když jsem byl v Mindwareu, tak vlastně, jak jsme tu přijímali jako lidi, tak jsme tu natáhli pár lidí z Illusionu z bývalýho a nějaký lidi z Altaru, a protože v Praze jsou drahý nájmy a můj první nájem v Praze byl 13 000 Lukášovi Erbenovi z 30 tisícového platu, což jsem si říkal, jakože taky to vydržím asi půl roku, ale pak to musíme vymyslet jinak. A začali jsme bydlet jako s více lidma jako z Mindwareu, našli jsme si něco jako ve Stodůlkách, takového jako velkého, a byli jsme tam s Michalem Beranem a s Michal Hofmeier, si vzpomínám. No a Berča už tehdy jako hrál, on hrál vždycky závody.
jakože závodní hry, simulátory. A sledoval tu komunitu. A to ještě si ho pamatuju jako z Illusionu, že snad chodili, jako měl nějaký den v týdnu, nějaký závody, že vždycky říkal, já musím končit práci, nasadil si ty sluchátka, tam měl nějaký fórum prostě, kde se jako domluvili. A pak hráli hru jako nějaký simulátor závodní, kde jezdili hrozně pomalu nějakýma autama, ale vypadalo to hezky. A měl to ty zrcátka a volant, ale nebylo to cool. Jo, bylo to takový jako kroužení. A pamatuju si to kvůli tomu, že vždycky to Berča jako hrál a on se uměl hrozně roztomile rozčilovat. Že on vždycky pak přišel a to bylo na hovno ten závod, prostě my jsme tam čekali půl hodiny na připojení, pak jako vyjedeme a v první zatáčce mě nějaký idiot sejmul. A on se na to těšil celý týden a teď prožil to zklamání, jo, který dokázal takhle jakože hezky nám předat. My jsme se v tom trošku vždycky porejpali a udělali si z něj ještě větší srandu. A to vím, že ho drželo prostě ještě v tom mindveru. A jak jsme tak byli jako spolu a on tak s těma lidma hrál, tak najednou jako začal nějak mluvit o tom, že tady ty lidi, ty dělají ty mody, jako, ale oni se jako trhli, tady zakládají studio. A něco pro ně začal nějak jako na dálku dělat. A nějak jak jako končil ten mindver, nebo někdy, kdy se dělal ten painkiller, tak se mu ozval Ian Bell z Londýna, že prostě zakládá studio a jestli, když s nima tam jezdí ty závody a on tam dělali nějaké modifikace do toho, jo, takže prostě by ho vzal do týmu. Což byl zase mu jako spouštěj, že ty vole Berču, jo, jako a prostě já taky chci prostě práci tady jako v londýnské firmě, protože londýnský peníze, že jo, jako a najednou oni vědí, jak se ty hry dělají a tak, jako tak asi za dva dny prostě jsem umluvil Berču, aby nás nějak jako s jenem propojil, že jo, tak ten mi napsal tehdy na co, nějaký ICQ nebo tak, jako a během tří vteřin jsme se dohodli, jako jo. On psal, hele, Berča mi o tobě vyprávil, prostě ty děláš všechno, nechceš jít k nám dělat. A říkám, no já nevím, jako možná, nevím, co za to. A jen tam napsal nějakou jako sumu a já jsem věděl, co má Berča, tak jsem si říkal, jako, ne, já jsem si představoval prostě třeba 500 euro, jako, což tehdy nepředstavitelný peníze s kurzem asi euro za 30 korun. A on mi to jako odkýval, jako že no, jako jasně. A, tyjo, a v té době jako jsem ještě dělal pro ty jiné firmy, ale v momentě, kdy si domluvíš tady tohle, tak jsem řekl, ale kluci, sorry, jako domluvili jsme se, dodělala se ta práce jako do nějakého jako momentu a šel jsem do tehdy Blimey Games dělat závodní hry. Ty hry jako nevyžadují, abys u toho jako krvácel a brečel a ty on nechal rodinu někde prostě v prdeli, že o tobě jako nevědí. Tam jsme viděli, že se to dá dělat jako jinak. Tady někdo prostě úplně s tou dětskou naivitou, s úsměvem od ucha k uchu, prostě stojí na kraji té propasti, takhle šlehají plameny. Jako a no, dneska to hezky hřeje.